Jo, takže zdravím teda, dámy a pánové, a vítám vás konečně u nového videjka. A dneska je tady takovýto speciální čas, aby som sa vám prostě podělil o jeden docela takovýto zaujímavý a aktuální prostě příběh, který sa mi stal asi tak den nebo dva prostě zpátky. Ale ještě předtím, než začnem tento prostě příběh rozprávat, tak potrebujem povedať ještě před začátkom dve důležité věci. Prvá věc je taková to, abyste toto videjko dopozerali do konca, protože na konci videjka budem rozprávať aj takovéto záverečné informace k tomuto, čo ako budem ďalej pokračovať na YouTube a ako to bude to ohľadom mojej aktivity a tak ďalej. A druhá takováto vec, a to je takováto, že chcem vás poprosiť vás o to, aby ste klikli a dali ste tento odber, pretože najmenej 97% ľudí ma bohužiaľ neodoberá, čo je docela akože dosť depresívne číslo. Tady to máte to teďka na obrazovke, takže bolo by to super, keby ste to napravili a klikli na to červené tlačítko. To úplně není také ťažké. No nič. Tak je teďka čas, abych vám to teda začal vyprávět tady tento krásný příběh. Tak teda, všetko teda začalo 2.7., takže prostě 2. júla, kdy prostě můj YouTube kolega Nocto mi napísal takovouto zprávu, že jestli nechcem ísť prostě do jedného prostě projektu. A já zeptal jsem se ho samozřejmě, že čo to je za projekt, a on mi napísal Squid Game v Minecraftu. A tak som mu odpovedal takto, že dobre teda, je to docela prostě zajímavé, a opýtal som sa ho aj na otázky takového tohoto smyslu, že kdo stal za tým eventom a to všetko. A prostě mi povedal to, že za tým projektom prostě stojí tady tento citronáda, ktorého máte na obrazovke. Tento typek ešte bude dôležitý neskôr, to sa nebojte. Ale aby som teraz pokračoval, tak prostě napísal som mu teda vo finále na Discordě to, aby mi poslal invite na tento server, takže prostě všetko pohodička. Napojil som sa na ten Discordový server, prostě prihlásil som sa tam, protože ona je tam totiž aj takováto zajímavá vec, že pôvodne som sa prostě prihlásiť sa do toho Squid Game eventu ako takovýto prostě rúšový guard, nebo prostě rúšový strážca, nebo prostě takováto ochranka, ktorá dáva prostě pozor na hráčov, aby dodržovali v tej hre pravidla a to všetko. A tak no. Snažil som sa tam prostě prihlásiť, ale bohužiaľ všetky prostě miesta na týchto prostě rúšových prostě strážníkov boli bohužiaľ plné, čo je docela škoda, lebo prostě pôvodne chcel som práve že z toho Squid Game eventu prostě natočiť videjko, ale z pohľadu práve že z toho rúšového strážníka práve že ako tí rúšoví strážníci robia svoje prostě povinnosti a práci a tak ďalej. Nakonec to dopadlo to práve že takto, že som teda prostě nakonec normálny hráč a tak ďalej. A vybral som si prostě číslo 310, čo je takovéto pekné číslo, a hlavně to číslo bylo prostě voľné a tak ďalej. Tak teda, keď som si zaradil som si prostě číslo a skin a tyto všetky prostě potrebné veci, tak musel počkat na ten prostě osudný den, kdy sa tento event prostě konal a tak ďalej. Konkrétní event vo finále začínal 10.7. o 17.00, teda prostě tento event prostě tak nějako prostě začínal a tak ďalej. A keď som sa na ten event, napojil som sa prostě potom, ako sa mi podarilo nainštalovať a nastaviť si všelijaké módy a to všetko, tak bohužiaľ v tej prvej miestnosti u toho Squid Game, tak tam bol totálny prostě chaos a tak ďalej. Nevím, jak bych vám to prostě popísat, ale dávám tady prostě takovýto menší asi úryvek právě z tohoto, jak to tam trochu vypadalo a tak dále, abyste mali představu, ale bude to iba krátké, nebojte se. Dejte grup a já vytvořím grup. Heslo staník s 2 malíčkama. Heslo staník s 2 malíčkama. Tak teda, ako ste mohli na tomto krátkom zázname práve vidět, tak prostě od začátku to bylo to prostě všetko prostě v prdeli, prostě
prostě organizátory to nemají to tam prostě moc prostě pod kontrolou, prostě byly tam prostě vulgárné slova a pustili se tam dokonce občas i prostě nevhodné pestičky nebo nějaké věci, ale to vám tady ukazovat vám asi nějak extra nebudem, to si možná si dokážete si možná představit, ale prostě bylo to prostě zkrátka prostě hrozné a nevím, ako bych to popísal a tak ďalej, no. A ďalej, ako to pokračovalo to, no prostě, po tomto prostě veľkom šoku, ako som sa na server, tak som to skúmal, som to kúkal som sa tých hráčov, prostě klasicky som tam bežal som tam a tak ďalej. Než som nepotkal som môjho prostě grafika z Padgagea a dali sme sa prostě nejako prostě dokopy a išli sme do jedného prostě rohu a trošičku na maličko a na krátko sme sa tam posprávali sme sa tam a tak ďalej, no. Ale prostě mezi tím prostě do chatu sa tam stala, ale mezi tím prostě v tom chate sa stala sa prostě totálna veľká prostě anarchia, pretože hráči jako sa napojili sa, tak nemají prostě pri sebe číslo a to je docela celkom velký problém, protože každý hráč vo Squid Game musí mať prostě hned od začátku prostě hry číslo a tak ďalej. Takže takže prostě dává právě smysl, že všichni prostě, že někteří tyto hráči prostě spamovali, že prostě nedostali svoje číslo a tak ďalej. Já jsem taky tým organizátorom, písal som právě, že aj já jsem nedostal to číslo a tak ďalej, ale prostě byla to prostě totálna ignorácia, prostě organizátory organizátory to nemají to prostě pod kontrolou, prostě nereagovali na to a prostě povedali, že máme to prostě v píči, prostě tak nějako, prostě sice toto prostě nepovedali, ale prostě toto som si až potom si myslel som si prostě od začátku, ako mi pod druhýkrát na to neodpovedali a tak ďalej. Prostě toto myslel som si právě, že ty organizátory prostě na nás prostě kašlali dost a tak ďalej. A najhoršie je práve, že na tom to, že sa tam napojili dokonca aj prostě 5 youtuberi, akože skôr 5, anebo teda youtuberi, to teraz neviem. A to bol konkrétne prostě Rizlik, Nakashi a myslím si, že sa tam napojili dokonca aj Syriakady, ale to úplne práve, že si nesom zistý, to asi tehdy sa tam napojili možná nejaký fejkový Syriakady, to ja teraz neviem, ale keď tak ale pokud ste boli niekto na tom evente, tak môžete ma opraviť v komentároch. Ale prostě tak no, prostě byla tam prostě totálna prostě, byla tam prostě katastrofa a tak ďalej a prostě organizátory prostě ignorovali a tak. A potom, ako to pokračovalo to prostě ďalej, tak potkal som docela dalšího zajímavého člověka a to je prostě majitel samotného prostě Entourage Production. Pokud neviete, čo to je Entourage Production, tak tady máte prostě konkrétní obrázok, abyste si to vedeli, jste si to představili, protože ja sa totiž s tým majiteľom Entourage Production sa poznám a to všetko. A prostě jsme se tam potkali, sice na tom městě, kde jsem ho potkal, jsme se tam moc neospravali, lebo tam byl tam prostě velký hluk a časté velký hluk nemohli jsme si ani si pospat, nešlo se tam prostě dorozumět, bylo to prostě hrozné, prostě komunikácia tam byla dost ťažká a tak no. A aby som sa vrátil ku tejto prostě dalšie veci, tak najhoršie je práve že na tom to, že tí organizátori sa venovali sa viacej tým youtuberom, než prostě nás akože normálnych hráčov a tak ďalej. Ale zase je to na druhou stranu trošičku od tých organizátorov pochopiteľné, prečo toto takto robili, to pretože na tom hráču tam bolo pretože na tom serveri tam bolo niečo cez 150 hráčov až niekedy 200 až 60 hráčov tam niekedy tam bolo. A dáva to smysl, že všetkých nemôžu prostě kontrolovat, že to nemôžu to mať to úplne prostě pod kontrolou a že s týmto počtom hráčov od začiatku nejak extra ani nepočítali, ale mohli sa práve že sa snažiť sa to nejako prostě viacej lepšie prostě uhlídat. Napríklad prostě v tom typu, že by napríklad skúsili by prostě si nájsť si prostě viacej tých rúšových strážníkov, prostě zaradiť si prostě lepšiu kontrolu práve že a tak podobne. Prostě mohli to práve že to spraviť to ohľadom tej pozornosti daleko lepšie, budeme si prostě úprimní, ale prostě tak no.
abych teda prostě pokračoval, tak prostě nakonec to pokračovalo, to dělají prostě takto, že konečně nás dokázali nás prostě nějako prostě zhromáždit prostě do jedné prostě dlhé rady a povedali nám základné informace o tomto eventě, jako například právě že to je zakázané streamovat, ale je to povolené točit, ale tam povedali tam docela takovou to zajímavou věc a to je taková to, že prostě že to musíme to vydat v stejný den, jako prostě všichni ostatní jiní tvůrci a na to by som sa im automaticky prostě vykašľal. Takto sa priznám sa a budem prostě takto úplný, protože ja mám prostě svoj vlastný systém vydávania a nikdo mi nebude prostě nakazovat mi pravidla, jak vydávat svoje videa. To určitě právě že nie. Hlavně prostě nie potom, čo sa prostě, a hlavně nie prostě potom, ako sa tí organizátori chovali a tak ďalej. No, potom jsme se dostali do jednej takovéto ikonické části tohoto Squid Game a to jsou takovéto prostě schodíky, že to je prostě takovéto schodišťové bludisko a tak ďalej. Tady vám dávam tak ten obrazok. Ale bohužel mezi týchto hráčov tam boli tam dokonca aj prostě ľudia, ktorí neposlouchali, že to boli to napríklad prostě děti a takovéto různé skupiny a prostě každý z těch hráčov išiel prostě někam inam, že prostě každý išiel prostě iným smerom a tak ďalej. A ja som bol na rozdiel od ostatných hráčov docela dosť akože normálny a slušný a toho Garda s ostatnou skupinkou klasicky som následoval a tak ďalej, ale aj tak prostě kvôli tomuto, ako sa tí ostatní prostě hlúpi hráči sa stratili, tak im museli je potom teleportovat prostě na zpátek, aby sme sa dostali do tejto ďalšej časti. A ľudia, keď mám to povedať, vám to prostě takto, keď sme sa dostali ku tej prvej minihre, tak to išlo to prostě do kompletných prostě sraček, väčších prostě sračkách sme sa tam dostali a tak ďalej. A abych sa teda k tomuto som sa prostě od začiatku, ako napojil som sa ja na server, tak prostě na tej prvej miestnosti tam boli prostě lagy. Sice tam boli lagy, ale tie lagy tam boli takovéto trošičku ešte tehdy menšie, se za to plus minus dalo sa to vydržet, ale bohužel u tej prvej minihry, kde sme sa dostali, čo bola práve že tá červená, zelená nebo i red, white, green, right, tam kde je tá panenka tak podobne, tak tam tam to bolo to prostě hrozné, prostě každému sa to sekalo, lagovalo sa to a tak ďalej a prostě každý sa tam bugoval sa tam a hlavne tí niektorí hráči, akože napríklad tie malé deti moc tam napríklad tam nepomáhali tam hlavne z toho dôvodu, protože boli tam prostě trapdory a takové veci a tie trapdory neustále otvárali. A pokud ste prostě nejakí specialisti na tie Minecraftové servery, tak určite práve že viete to, že pokud prostě milión hráčů prostě zatvára a otvára trapdory nebo prostě manipuluje sa nejakým objektem tam, tak prostě teoreticky to dáva to smysl, že server to nezvláda to a server prostě padá. A to sa začalo potom diať. Samozrejme snažili sa to tí organizátori nejako dosť vyriešiť, optimalizovať to, ale doteraz, ale bohužiaľ na to nejako, ale tehdy na to nedokázali to prostě prísť na to a tehdy už to začalo to byť akože dosť kritické. Tady vám dávam ešte takovýto menší ústýšek tohoto, jak to tak napríklad vypadalo, aby ste zase měli predstavu. Oši, já zařvu to ukenecký, Gihuna. Jo, jenom moc. Get out! Počkej, yes. Ty jsi to otevřel ty dveře, jo? Počkej, co vlastně říkal ten Gihon? Teď jsem to úplně zapomněl, mě to úplně vypadlo teď. Limonádu. No. Oši, co řekl Gihon? Já to nevím, ale... Hele, já to nevím, ale dajte saturaci lidem, protože mají 3 hungry. Tím pádem Jo, saturaci. No, teď jo. Děkuji, cool. Nevím fakt, co řekl ten Gihon, úplně mi to vypadlo, počkej. Já se podívám na YouTube rychle, jo, to bude...
Ako ste mohli zase práve, že u týchto záberov práve, že vidieť to, bolo to proste skrátka nehrateľné a bolo to docela dosť aj nechutné, tak to bych to proste povedal. A proste nejako proste po pár minútach, ako to proste to ešte to tak niekoľko, asi tak nemenej týka, to spadlo to a napájal som sa tak ďalej. Tak mi došlo mi práve, že už to nemá to zmysel, keď je to proste takto zaokované, že to nebude automaticky už fungovať, že to neopravia a tak ďalej. A tak som začal proste spamovať na Discordovom proste chatu toho proste servera, aby proste zrušili event a aby to proste zastavili a tak ďalej, ale proste zase sa stalo sa to stejné ako proste minule na začiatku, zase to proste to ignorovali to a tak ďalej, proste zase ignorovali moje správy. Jak v Minecraftu ignorovali moje správy, tak aj proste na Discordu proste ignorovali moje správy, pretože klasika a tak ďalej, no. Sice áno, dáva to tam zase smysel, snaží sa ten problém proste vyriešiť, tak preto proste nemohli dávať pozornosť aj Discordu, lebo proste ne každý má dole monitory a tak ďalej. Ale fakt snažil som sa proste jak na tom Discorde, tak aj proste v tom Minecraftovom chatu upozorniť práve na to, aby ten event už automaticky proste zrušili, keď sa to proste vyplay minihre sa to laguje, seká a tak ďalej, no. A potom asi proste po niekoľkých proste potom minútach to samotným proste organizátorom im to konečne im to došlo, že aha, tak sme to postarali a tak sa rozhodli sa proste ten event proste kompletne zrušiť a tak ďalej. Ale ešte proste na záver, než sa to ukončilo tak tam dali tam proste prostor na vyjadrenie a na osprávanie proste, dali tam proste prostor jednému youtuberovi sa k tomu sa vyjadriť sa a to je JD. Pokud nikdo nepoznáte JD, tak je to taký youtuber, len je to proste takovýto youtuber, ktorý taky dělá storytimey, ale akorát v animovanej podobe a tak ďalej. A zkrátka proste JD sa vyjadril sa práve že k tomu jednoznačne a dal proste tým proste organizátorom jasne najavo, že to bolo to totálne na hovno, že on sa totálne na to sa tešil, ale bohužiaľ ho tí proste organizátori ho finále ho proste sklamali ho a tak ďalej, lebo proste na druhý deň mal ísť proste do Itálie nebo proste do nejakej tej proste dovolenky a tak ďalej. Takže tady sa to videjko chcem krásne proste pogratulovať práve že organizátorom práve že to, že dokázali proste jak youtuberom, tak aj ostatným proste normálnym hráčom proste pokaziť proste celý deň a zážitok. Proste gratulujem, takže sláva, no. A abych teda proste to dokončil, no. Abych to teda proste dokončil, je mi proste ľúto tých hráčov, ktorí proste si urobili si proste na ten proste event čas a tak ďalej, ako sú tu napríklad proste tí mladší deti, anebo dokonca aj proste nejakí tí starší ľudia, ktorí napríklad proste takí hrajú Minecraft, ale do toho chodia do práce a tak kvôli tomuto eventu si proste spravili si čas na to, aby proste si zahrali si ten event. Nakonec je bohužiaľ organizátor vo finále je proste sklamavý a tak ďalej. Je to akože docela proste veľká škoda, ale aspoň zase od nich bolo docela celkom pekné, že to nejak to vo finále to potom to nejak to vynahradili, ale k tomu sa dostaneme za chvíľku. No, aby som sa dostal proste ešte k tomuto, také mi úplne práve, že ľúto, jak u tých proste mladších hráčov, tak aj u youtuberov, tak aj u starších hráčov, ktorí napríklad proste chodia do práce a tak ďalej, lebo proste dokonca tam boli tam aj takovýto hráči, také mi ich úplne práve, že ľúto to, že organizátori práve, že nedokázali proste zaistiť proste dobrý zážitok zo Squid Game a tak ďalej. Je mi ich proste úplne ľúto a proste a bohužiaľ tí organizátori proste mňa akože osobne ma sklamali a tak proste ďalej. Proste sklamali ma, pretože chcel som proste pre vás natočiť nejaké celkom super Minecraftové videjko, chcel som sa píšiť více na Squid Game, ale bohužiaľ to nevyšlo to proste podľa mojich predstav a takovéto proste detaily a tak ďalej, no.
Ako teda prostě potom teda skončil ten event, tak já jsem išel jsem teda prostě s Palzomom prostě s majitelem Enteritu prostě na Discord server Enteritu, zavolali jsme si prostě na Discordumke společně a i prostě s ostatními lidmi, kteří byli prostě na tom eventu a byli samozřejmě taky zklamaní a tak dále. A Palzom tam povedal tam prostě v tom rozhovoru tehdy právě že po tom eventu docela extrémně dobrou pointu. A to je takováto pointa, že kdyby tento celý Squid Game event byl prostě iba prostě o tom, že jsou tam prostě sami youtuberi, že tam nejsou tam hráči, tak neboli by žádné problémy a nikdo by si tam nestěžoval. To musím tady prostě Palzoma pochválit právě že za to, že povedal extrémně dobrou pointu. A je extrémná právě že škoda, právě že takováto, že těch organizátorů to nějakou to prostě to nenapadlo to. A jako další věci, co by som mohl tak zmínit taky právě že to, že právě že tam dokonce ten event byl dokonce i trošičku sponzorovaný od prostě Luka Studio a od Leonistra. A taky si myslím si právě, že to, že na tom prostě eventu se taky se jako zapodívali se, ale za mě prostě obidva za to nějako extra nemůžu prostě, že to není prostě ich vina. Jediný, který za to prostě konkrétně podle mojho pohledu může, tak je právě, že ta citronáda a i prostě ty samotný prostě ty velký hlavní organizátory, kteří to prostě uspodádali a tak dále a tak no. A na závěr bych to dokončil, bych to prostě takto, chcem prostě dát takovéto pěkné dobré ponaučení na závěr. A to ponaučení je takové, že prostě, keď už prostě že pokud chcete prostě robit nějaký ten prostě Minecraftový event a to všetko, tak je právě že najlepšie dopletu otestovat prostě výkonnost serveru a těchto věcí a ne rovnou prostě stavat nějaké ty prostě baráčky, mapy a tak dále. Hlavně důležité na těchto eventoch je právě že to vyřešit optimalizaci serveru, aby se to nesekalo. To je prostě dnešní ponaučení z tohoto story timeu a tak. A abych to teda to už ukončil, tak prostě vo finále organizátory tohoto eventu to vyřeší to prostě takto, že event teda presunují na další, na druhý den, ale bohužel si to takto postavili a na tom eventě mají prostě pravděpodobně málo lidí a polovina lidí tam pravděpodobně tam ani tam nemohla tam přijít a tak dále. Stejně mal som to tak aj ja, prostě na tento prostě druhý pokus tohoto eventu nemohol som prísť kvôli tomuto, že v ten deň práve od 15:00 musel ísť prostě sekat trávu, dělat domáce práce, pomáhat rodičom a riešiť ešte takovéto iné veci a bohužiaľ som to nemal vo finále ako stíhať a tak ďalej. Dobrá ľudia. Toto bol teda prostě príbeh o tom, ako organizátori tohoto eventu ma nasrali a ako kvôli týmto organizátorom tohoto eventu nemohol som spraviť žiadne Minecraftové videjko a tak ďalej. Dúfam, že tento storytime ste si užili a dúfam, že nejaký ten prostě další budoucí storytime už bude takovýto viacej prostě lepší, viacej klidný a tak ďalej. A teraz aby som sa dostal k tomu infu, ako som hovoril na začátku toho videa. No, chceli som vás informovať teda prostě o tom, že áno, vrátil som sa na YouTube, ale to, že som vydal prostě toto videjko, tak neznamená práve že to, že bude nejaká moja aktivita zase veľká, nebo tak nejako. Prostě teraz je to prostě prázdniny a tento prostě celý letný prostě mesiac by som chceli to ubiť to ohľadu videí prostě takto, že by som chceli pridať prostě buď každý druhý, anebo tretí víkend vydat nějaké to prostě videjko a tak ďalej, protože sice ano, nebude prostě veľká aktivita, ale musíte hlavně pochopit právě že to, že ja potrebujem právě že do těch videí dát prostě nějakou tu prostě energiu, do toho mám ještě iné povinnosti a musím například prostě pomáhat rodině a prostě takovéto prostě věci, pokud ma dokážete pochopit tak ďalej. Takže ano, vrátil jsem se na YouTube, ale aktivita nebude prostě velká a každý druhý nebo tretí víkend by som chcel prostě tak prostě vydat nějaké to jedno videjko a potom zase mať nějaký klid a tak ďalej. No nič.
Doufám, že jste si toto videjko jste si ho užili, praje vám krásný večer a i krásný den a si zatím teda čau.